vzadu skladňáku jednou roce. Aha, takže ten mrtvej dinosaurus přijde před tím samurajem? No, tak je to na papíře, takže ani nevím, jak to skončí. Ahoj lidičky, za mikrofonem Maser.cz. Jak můžete vidět, dostal jsem se do uzavřené bety Rising Storm 2 Vietnam a někteří z vás se chtěli taky do toho dostat a vyzkoušet si, jak vlastně ta hra funguje, jestli tam něco je vylepšeného, jestli zůstalo něco při starém. Nejdřív na nastavení, jak to mám nastavený defaultně, vlastně video 16:9, mám to puštěný v okně, abych mohl sledovat, jestli vůbec zvuk bude fungovat u této hry, protože je tady spousta a spousta chyb, spousta bugů a tak dál a tak dál. Hardwareové psychy, board mám nastavený na vysoký, bla bla bla, jo, teď se podíváme na audio, menu zvuk, tady hraje, pak po čase přestane hrát, asi opravě i časem, master volume, dobře, to si stáhneme zemka, kdo vlastně se dostal do uzavřené bety, tak dostal e-mailem svůj klíč. Tady máte nějaký zapíly, KD ratio, kolik tohle jinak hru hraje přes Steam, akorát, aby to nerušil, tak to má takový offline, ale to vůbec nemá. Takže máme tady nějaký brand, klasické aplikace, scouta, machine gun, sniper, RPG, a tak dál a tak dál. To si postupně nejspíš odemykáte, neskoušel jsem to zatím, nějaké ty achievementy to počas se vlastně můžete možná i teď, možná že budou uzavřený nebo můžete to otvírat, taky nevím. Máme tady tutoriál, který si můžete vyzkoušet, jinak tady vlastně jsou nějaký, vrhneme se přímo na server, ještě než se vrhneme na server, pardon, tady si můžete vytvořit svoji postavu, oblíknout si můžete mít vlastně Regi, anebo USA Army, a Infamy, anebo Pilota, a tak dál, já si to nechám, hele, tady máte nějaké to testování, že to je ženskou výma, ok, tak, a vrhneme se na server, snad to nespadne, předtím se mi podařilo, že to spadlo, možná, že to zapauznu a pak to napojím na sebe a tak dál, a tak dál. Jak můžete vidět, pár serverů tady je. Tato hra vlastně je uzavřené betě, ještě to jednou zopakuju, má spoustu bugů a chyb. Takže nemusím se ani dostat na server, může mi celá spadnout. Můžete udělat cokoliv. A tak dále. Všechno by mělo být v pořádku, akorát, že u toho nehraje, nevím proč, z jakého důvodu, jestli to je prostě pak s těma, jestli je brzká beta nebo pozdější beta. Když, jestli jste v betě, tyhle je uzavřený, tak se to otvírá, můžete postupit. Tak jo lidičky, já jsem vybral, sice jsem říkal, že nebudu vybírat tutoriálu vůbec nic, abyste si to mohli sami vyzkoušet, ale tak se pojďte se mnou a se mnou prostě podívat. Je to z toho důvodu, že buď server je přetížený, nebo celá hra spadne. Tohle mi zatím nespadlo. Vybereme si bojového pilota, anebo si můžeme vybrat, no teď jsem nechtěl. Dobrá. Tak jsem klikla myš za mě. A trošku jsem přidal... What? Trošku jsem přidal na detailech. Chtěl jsem to říct to, že vlastně buď hra spadne, nebo nespadne, nebo celý server spadne, není to mým internetem, internet mám docela dost dobrý, běží okolo 2 až 2,5, minimálně 1,5 MB za sekundu, takže to není vlastně mým příčiněním, ani mým počítačem, můj počítač je sestavený vlastně do Asusa, blablabla, háně to, tří trojka, já nevím teď přesně, okolo 3,2 nebo tak nějak, máte to na mým channelu a hraju to na defaultní grafice, která je vestavěna vlastně procesoru nebo na desce, teď myslím na desce Intel HD 530, kdyby vás to zajímalo. A jdeme se proletit, pokud to ovšem nastartuju a první věc, co udělám, tak je, že vystřelím, jaký je rozdíl, nevím. Asi velký, mně to připadá, jak to bude do sudu. Hra se trošku seká, nevím,
Možná, že je to fakt, takže je potřeba, aby to oni doladili. Nahrávám přes Fraps, protože přes OBS se to fakt brutálně sekalo. Tak a jdeme na to. Vezmeme si tady Apache, myslím, že to je Apache. Samozřejmě, že to bude padat, protože ta hra je pořád stále ve vývoji. Je tady stále moc chyb a za celou dobu, co se to snažím natočit, tak mě to spadlo 6x a vyskočil mi crash report na zpětnou vazbu. A jinak ještě připomínám, kdo teď vlastně to přeskočil, tak Masers.cz za mikrofonem Ala Jezdec 12, to dá se vlíct do toho, nebo ne. Já se můžu teď do transportu. No. A vůbec ani nevím, jak se do toho jakože leze. Jo, tamhle klasicky, ne? Hele, Jeep, tak my jdeme, zkoušíme Jeep, aby za něco to stálo. No a chodem, že budu se tady strapnit a podívat se. Podívat se, na ovládání, já jsem měl, že to nejde, enter. Novinka je u Risen Storm, kde vlastně se bude bránit od Jeepa. Tak já tady budu schválně řešit to, jestli si můžu naprednout a střílet. Love you.
nerozumím. Mě zajímalo, jestli vlastně můžu použít, tak se nemůžu představit, že to třeba je to přiletený. To je, ale myslím, že jednou. Hra běží 30 při natáčení, takže bez natáčení to bude běžet 3x. I na tuhle zjebanou grafiku. Nevím lidi, jak to bude vždyť. To tím nemám pilotní průkaz. Co? Ne? Vidíte, mám jinou roli a do tohohle nemůžu. Do tohohle můžu si sednout. Mayday, mayday, mayday. Tady Fina je v nebezpečí, mayday! Prdele, dá se to rozbít. Radši uteču domů! Aha.
ne, spáně bod. Vole, tady pěstujou drogy. Kde jsi, mami?